Rok 2024 je plný změn a očekávání. Některé změny se týkají i hypoték. Očekává se další snižování úrokových sazeb. Co přesně nás tedy čeká? Dočkají se ti, co vyhlíží nové bydlení konečně lepších podmínek? Kdo dosáhne na hypotéku a jak to bude s cenami nemovitostí a pozemků? Takové bude dnešní epicentrum s Bárou Holou. Vítejte! Ve studiu vítám Tomáše Trauškoho, zemského ředitele společnosti Forfin. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Úrokové sazby hypoték se po celý rok držely na vysoké úrovni a zájem Čechů o pořízení vlastního bydlení v porovnání s těmi ostatními roky byl znatelně slabší. Jaké jsou vyhlídky pro rok 2024? Já si myslím, že 24 bude lepší než ta 23. -ka. Ve 23 jsme měli takový jako pomalý, pozvolný, lehký rozjezd. A ta 24 už je jako vidět, že Češi jako čekají na pokles úrokových sazeb a vypadá to, že i na nemovitostním trhu jsme dostali se v určitých regionech pravděpodobně úplně na dnu. Kdo stále odkládal pořízení vlastního bydlení, určitě teď netrpělivě očekává ten rok 2024, jaké změny s nimi vlastně přijdou teď nebo přicházejí. Jaký bude scénář těch prvních měsících? Dá se to už teď odhadnout? Můžeme vycházet z těch minulých let. V většině případů leden, únor byly takové jako okurkové sezóny, kdy jsme se standardně nadechli, začali jsme se rozlišit, co se jako bude dít. Takže myslím si, že ten předpoklad je velmi podobný, že to bude stejný. Banky začnou pravděpodobně vytvářet postupné prostřed nějakých akčních nabídek, aby jsme my začali více financovat a ten rozjezd za mě bude hodně jako pozvolný. Mm -hmm. Centrální banka už začala se snižováním úrokových sazeb a předpoklad je, že bude pokračovat dál. Další pokles by se mohl očekávat už začátkem února. Získají tím banky větší prostor pro zlevňování těch hypoték? On tam ten prostor už je vlastně i dnes. Málo se to ví, ale mezibankovní úrokové sazby máte dneska na pětiletý fixaci někde zhruba kolem 3,5-3,6 a přesto banky nabízí úrokové sazby za 5, 6, 5, 7. Takže ten prostor tam je. Je to nějaká jejich jako politika, netušíme jako jaká, ale snižovat už by mohli. Nicméně určitě, když Česká národní banka znovu sníží úrokové sazby, tak ten prostor se těm bankám zvětší, takže je velký předpoklad, že i klasické komerční banky prostě budou nabízet lepší úrokové sazby. A myslíte, že schválně vyč vyčkávají ještě kam, až če nebo půjde? Uh, určitě vyčkávají, protože tam jako nedá se dneska jakoby, říct. Vy ten trh potřebujete nějakým způsobem držet v nějaké kondici, zároveň ho potřebujete trošičku elegantně regulovat, protože přece jenom ty ceny nemovitostí v letech 21 byly jako opravdu astronomický. A kdyby nedošlo vlastně k těm všem situacím, které došlo a nedostali jsme se na úrokové sazby, které jsou dnes, nebo byly v loň, loňském roce, tak kdo ví, kde by těch tě nemovitostí vlastně jako byly a kdo by vlastně si ty nemovitosti vůbec mohl dovolit. Dokážete odhadnout, kam až banky půjdou, kam na jaké na nějakou hranici by mohly spadnout ty sazby? Záleží v jakém období. Pokud bychom se bavili v tomto roce, tak můj osobní odhad je, že bychom se mohli dostat ke konci roku někam 4,5 až 5 na úrokových sazbách. Bavme se standardně o pětileté fixaci. Na další periodě je dobré si říct, že existuje nějaké jako zdravé pásmo hypoték. A tam to vidím v rozmezí 3,30-3,90. To je takové jako asi to zdravé financování. To jsou jako velmi dobré úrokové sazby ale my jsme si zvykli za poslední třeba 7-8 let, že ty sazby byly za 1,5-2 A to byl si vlastně druhý extrém. To dlouhou dobu jako neudržíte. Takže Myslím si, že optikou nějakých dvou, tří let bychom se mohli, pokud se z ní zásadně nezmění, dostat po 4% a to by byly jako normální úrokové sazby. Myslíte, že ještě někdy přijde uh, úroková sazba okolo 2%? Já I nevím, já nevím, jestli bych to upřímně jako chtěl, protože vždycky předtím byla nějaká katastrofa, která potom vyústila jako dobrou úrokovou sazbu. Takže dá se předpokládat, že ekonomika funguje v cyklech, takže jednou nás to určitě potká. Jako se, tak jak máte jednou extrémní vysoké sazby, potom je extrémně úrokové sazby. Dá se Pokáda, že to bude, a já jenom doufám, že ta katastrofa předtím bude jako malá. Rekordních úrovní dosahoval hypoteční trh v letech 2020 a 2021, pak zažil ten strmý pád. Hlavním důvodem určitě byla vysoká inflace a s ní související právě vysoké úrokové sazby, které hypotéky zdražily. Svou roli se hrála i určitě ekonomická nejistota. Lidé měli strach udělat ten krok a pořizovat si vlastní bydlení. Myslíte, že ty nejistoty jsou už pryč, že lidé budou více odvážní si pořídit vlastní bydlení? Některé typy nejistot za mě určitě přetrvávají, protože pořád jako nevíme, jak bude vypadat celá energetická jako reforma, která u nás bude v čase nějak jako probíhat. A nevíme, kdy se začnou vlastně navyšovat mzdy o inflace, které tady byly v minulých letech. Nevíme, jakým způsobem bude fungovat průmysl a české hospodářství, které je navázané jako na, na Německo. Takže ty nejsety samozřejmě jsou. A určitě to nebude žádný hon na hypotéky, jako jsme zažili v předchozích letech, ale budou tady skupiny lidí, kteří to bydlení tak jako tak budou chtít řešit. A ty ho prostě řešit budou, protože bavme se o tom, že při nízkých úrokových sazbách jsme vždycky kupovali nemovitosti prakticky za jakoukoliv cenu. A teď máte jako opačnou situaci, kde máte nízkou nebo nižší cenu nemovitosti a vysokou úrokovou sazbu. A spousta Čechů se leklo, že to není jako dobrý díl. A tak přece mě zajímá, jestli ten dům koupím za 8 a ne za 10. A jestli to financování mám za 2 a nebo za 5, tak já vím u té pětky, že mi pravděpodobně bude klesat. Takže než to do toho, jako nám Čechům jako plošněji dojde, tak to chvilku potrvá, ale věřím tomu, že jako ten rok 2024 to jako bude taková jako informační osvěta, a že těm lidem to dojde a ten trh se zrychlí v tomhle. Uh -huh. Vysoká inflace byl vlastně také důvod, proč Česká národní banka držela úrokové sazby na té vysoké úrovni. Dvoutýdenní repo sazba se trvala po celý rok 2024 na té 7% úrovni, což bylo nejvíce od roku 1999. Jaký je teď výhled z pohledu České národní banky na tento rok těch úrokových sazeb? Kam až podle vás klesnou? Je dobré si říct, že Česká národní banka má ty výhledy někdy jo, jako hodně optimistický. Ta realita může samozřejmě být někde jako jinde. Na druhou stranu já nejsem makroekonom, abych jako dokázal přesně jako vyhodnotit tu, tu strategii. Vím, že jako výhledy České národní banky směřují k tomu, že by ta inflace měla se opravdu jako dostat někam jako v rozmezí dvou, tři, tří prostě procent. Já jenom podotknu teď k té, té inflaci. Včera viceguvernérka České národní banky, paní Zamrazilová, se nechala slyšet, že lednová inflace už bude začínat trojkou a bude tedy jednociferná, takže už ten, ta lednová by mohla být na těch třech procentech. Ale ještě pořád jako nemáme ty, ty informace, co se vlastně jako bude dít s tou energií, která se nám hmm. jako bude projevovat. Ještě záleží, jak nám to toho vlastně jako politická scéna. Já bych byl samozřejmě rád, kdyby ty data takováhle jako byly. A nicméně jsem trošičku nedůvěřivý k tomu, že se nám to tak jako úplně podaří. Takže myslím si, že ke konci roku ty tři by bylo jako super. Proč myslíte, že by se to mělo podařit? Já pořád ještě jako nevím, co se mi bude dít jako s energiemi v tomto roce. Mm -hmm. A nevím, co se mi bude dít sem s mzdami v tomto roce. A když si vlastně vezmu, jsem sám obyčejný prostě smrtelník, který platí účty a vlastně nevím, kolik budu platit za energie v tomto roce, tak jako nedokážu říct, jaká bude moje spotřeba. No a tím pádem, jestli tohle to nevím já, tak jak to vlastně jako řeší firmy, jak budou vlastně řešit jako zdražování svých výrobků, takže tohle to já se jako upřímně trošku jako obávám a zatím tomu úplně nevěřím. Ale na druhou stranu říkám, hele, nemám ty data tak jako přesná, abych to dokázal vyhodnotit, dívám se prostě na to jako obyčejný Čech, který prostě počítá jako každou korunku. Mm -hmm. Objem skutečně nových, nově poskytnutých hypoték bez refinancování v prosinci dosáhl 12,7 miliard, po listopadových 13,4 miliard, jde tak o meziměsíční pokles o 5%. Objem refinancovaných úvěrů pak činil 2,4 miliardy oproti 2,8 měs, o měsíc dříve. Počet nových po, poskytnutých hypoték v prosinci byl 3770, což představuje 10% měsíční pokles. Jaký nárůst se očekává v roce 2024? Oni hmm. ty očekávání jsou fakt jako různý. Někdo očekává, že ty hypotéky se vlastně dostanou k zhruba k 200 miliardám, něco přes 200 miliard v roce 2024. Někteří zase říkají, že možná zopakujeme rok 2023. Takže Vyberte si, které očekávání je jako to zajímavější pro nás. Jo. Já se, když se dívám na ty čísla každý měsíc, tak já tam vidím rostoucí trend, mm -hmm. což je pro mě jako signál, že se ten trh jako uzdravuje. A dobrý je, že prosinec ve většině případů není kompletní celý měsíc. Jo. Někteří prostě nestihnou to financování dofinišovat dofin dofin v tom prosinci. My sami jsme jako v kanceláři prostě některé obchody přerušili, dodělali jsme je až v lednu. Takže to, že mi jeden měsíc malinko propad, mě úplně jako netrápí. Ale v podstatě myslím, že snad jako od června lodského roku, já každý měsíc mám fakticky nárůst. No a prosinec je prakticky plonkový měsíc, že jo? Máte půlku, půlku měsíce volno a půlku měsíce pracujete. A Soukromý odhad mám jako takový, že každý jako následující měsíc, když to řeknu tak jako od března, tohleto číslo, které vidíme v prosinci, bude, bude růst. Budou to jednotky miliard, které budou růst, ale prostě ty čísla budou rostoucí ohledně na to, jak ty sazby prostě pomalinku budou klesat. Mm -hmm. To byly nové hypotéky, pojďme teď ale prosím k refinancování. Jaký vliv snižování úrokových sazeb bude mít právě na refinancování hypoték v letošním roce? Uh, já bych si strašně psa, přál, aby pro lidi, kteří vlastně ty hypotéky budou refinancovat v tomto roce, aby ten pokles byl co těch co nejrychlejší. Protože tam je to opravdu jako bolestivé téma. Hodně, hodně klientů si vzalo hypotéky za 1,5-2%. Jejich splátky prostě byly 12, 20, 30 tisíc podle toho, kolik jako peněz si půjčili. A když se na to potom podíváte při 5,5% sazby, tak ten nárůst je docela jako šokový. Takže tam je to hodně jako bolestivé téma. To znamená, bude záležet, v jaké ekonomické kondici ty jednotlivé domácnosti jsou. A teď je strašně jako těžký si říct, jako, o kom konkrétně se jako bavit, kde to bude mít větší, jako horší dopad a kde to prostě jako ten dopad nebude mít nějak jako úplně jako extra. Jo? Máte skupinu bohatších, střední vrstvu a prostě níž, nízkopříjmovou skupinu lidí. Myslím si, že nejhůř na tom budou ti, kteří si prostě nakoupili nemovitosti na hypotéky a mají to vytlačený prostě nájmama. Takže tam to podle mě bude prostě pro nějakou nejbolestivější. Potom to budou mít velmi složitý a, a, samoživitelky, singles, prostě jako v úzovkách jednotlivci. Tam to bude taky jako bolestivější. No a u rodiny s dětmi tam už to bude pravděpodobně méně bolestivé, protože přece jenom jsou tam dva příjmy. No a u těch bohatších tam to prostě jako pocítí taky, protože je zase dobrý si říct, hele, ono je to nezrujnuje, jednoznačně ne, ale ty jejich hypotéky nejsou milion dva, ale třeba 10, 15, 20, takže i oni to jako pocítí. Ale ta, ta, ta refinancování je zase dobrý, aby dělali ideálně tři lety fixace a ono se to zlepší. Myslíte, že mají lidi, lidé ještě se trvat, kam vlastně ta Česká národní banka ještě půjde s tím snižováním úrokových sezeb a pak mít třeba prostor pro to vyjednávání? Když se o tom bavím se svými klienty, tak jim říkám, hle počkejme do poslední chvíle, jo, protože vypadá to, že to bude klesat. A teď někdo říká, že rychle, a někdo říká, že pomalu. To znamená, byť dneska banky nabízí úrokové sazby už klientům. Tak jako pokud mám do fixace měsíc, tak dnešní sazbu prostě pravděpodobně beru. Pokud mám do fixace tři měsíce, čtyři měsíce, tak jsem zatím všem klientům, co jsme to společně financování řešili, řekl, hele, vyčkejme. Takže uh -huh. jako čekám. Po skokovém růstu úrokových sazeb řada zájemců o vlastní bydlení nedosáhla na hypotéku z důvodu nesplnění úvěrových ukazatelů, které platily, platili, což byl ukazatel DSTI a DTI. První zmíněný ukazatel je zrušen už od 1. Června, července pardon, roku 2023. Od ledna letošního roku e, nemusí banky uplatňovat ani ukazatel DTI, tedy limit maximální výše celkového dluhu žadatele vůči jeho ročnímu příjmu platnosti zůstává již jen pravidlo stanovující maximální poměr výše hypotéky vůči hodnotě zastavené nemovitosti, takzvaný parametr LTV. Jak tyto změny, že ty ukazatele vlastně už přestávají platit, dva z nich tedy, ovlivní ten zájem o ty hypotéky? Hmm, Rozšíří se okruh lidí, kteří na to financování došáhnou. A... Je zároveň ale dobré si říct, že byť tyhle ty ukazatele jsou pozastaveny, tak stejně ty banky je svým způsobem dodržují. To znamená, nemůžeme říct, že ukazatele jsou fuč, tak teď se prostě jako otevřou stavy a potečou ty úvěry. Není to úplně tak. Ta banka to omezení tam má stejně. Jenom prostě není úplně tak jako hodně jako veřejně vidět. Ale. Určitě budou případy lidí, kteří by za podmínek DSTI a DTI neprošli a teďka projdou, protože přece jenom ta banka si tam dává určitý buffer, kde má prostor a mohou umožnit to financování těmto klientům. Kde to bude mít asi jako největší uh, prospěch jsou živnostníci a podnikatelé, kteří jedou daňová přiznání, tak uh, těm si myslím, že to financování se zlepší. A opět budou to zase jako lidi, kteří třeba ty příjmy mají trošku jako našponovaný, jo, nebo mají prostě jako ty příjmy nízký, tak tam taky jim to jako pomůže. Ono se to nezdá, ale ono 2-3 v DST jí vám udělá 200-300 tisíc, je to třeba zrovna ten rozdíl, který byste jako potřeboval, aby si tu nemovitost mohla pořídit. Takže uh, otevře se okruh pro širší skupinu klientů, kteří si budou moct to bydlení koupit. Ale nebude to nějaký jako extra velký rozdíl. Vy jste zmínil, že banky e, ty parametry ještě jakýmsi způsobem využívají, někde je mají schované. E, Tam se, není to protizákonné? Dá se proti tomu třeba v té bance klient nějak ohradit? Mm, já sekon, nejsem právník. Myslím si, že ne. Protože pokud já jsem banka a nesu to riziko, že někomu dávám svoje prostředky, tak si asi podle mě mohu stanovit podmínky, za jakých mu je dám. A myslím si, že to banky v tomto úhlu pohledu dělají velmi dobře, protože jako nechcete mít jako klienta, který ho zadlužíte způsobem, že 70% jeho příjmu je čistě hypotéka. To to prostě jako zničí. To je prostě jako špatně. Takže oni tam tyhle ty omezení mají taky a dělají to právě proto, aby ten klient, co na to nedošáhne, tak aby jim za dva roky neklepal prostě na dveře a říkal, ale já prostě na to nemám. Sorry. To jako nemyslím, že to je nezákonné. Dobře, děkuji. E, já možná vás poprosím ještě o jednu věc k těm parametrům, k těm ukazatelům uvědomím. E, my jsme o nich mluvili, že dva z nich už vlastně neplatí. E, nejvíce se dotýkali v loňském roce mladých lidí. Mohl byste, prosím, vlastně vysvětlit, co ty parametry znamenaly? DSTI, DTI? Určitě, určitě, děkuji. jo. Jsme no to možná mohli zkusit na začátku. Mohl, ale teď to navážeme na to, že se to týká těch mladých lidí, ano, takže ano. Po, prosím, pojďme na to. Já se to pokusím vysvětlit jako velmi jednoduše. Začneme parametrem DSTI, což je vlastně poměr měsíčních závazků ve srovnání s měsíčními příjmy. Abych to řekl velmi jednoduše, pokud mám příjmy 100 000 korun, tak moje závazky pro mladé lidi mohly být maximálně 50 000 korun měsíčně. To znamená parametr 50 pro skupiny starší, 36 let, tam to bylo omezeno na 45 To znamená, pokud mi bylo do 36 a vydělával jsem 100, tak moje závazky mohly být 50. Pokud mi bylo víc než 36 a vydělával jsem 100, tak moje závazky mohly být maximálně 45, včetně, tu, včetně toho nového obchodu, který si beru. To byl první parametr. Druhý parametr DTI je vlastně součet mých ročních příjmů, zase si řekneme nějaké kulaté číslo, se mi to dobře počítá. To znamená, uh, za rok jsem vydělal milion 200, to znamená, mohl jsem si půjčit, myslím, maximálně 8, 8,5 násobek svého ročního příjmu. Tedy milion 200, krát 8, jestli dobře počítám, bylo nějakých 9 milionů 600, to znamená, nemohl jsem si půjčit víc než 9 milionů 600, když jsem to rychle dobře spočítal. A pokud jsem si půjčoval víc, tak prostě banka mi víc nepůjčila a řekla, bohužel, dodej vlastní zdroje. Tak tohle to byly taky ty dva klíčové parametry a ty teďka jako v rámci dohledu České národní banky je od nich opuštěno a Česká národní banka to nechává opět v režii jednotlivých bank. Kdo tedy teď v letošním roce dosáhne, jak se říká, v pohodě na tu hypotéku? V pohodě budou zaměstnanci, v pohodě budou páry a zase je dobrý jako říct si, hele, máme dohromady 50 tisíc, tak nám asi jako někdo nepočí 10 milionů. Ale zaměstnanci to vždycky měli a budou mít nejjednodušší. Potom to budou následovat skupiny podnikatelů, který používají paušál, následují jako hnedka vedle sebe, jsou v podstatě podnikatele s paušální daní. To jsou tři skupiny lidí, kteří ohledně příjmu to budou mít nejjednodušší. No a samozřejmě a mladší lidi, který mají splatnost 30 let tak těm se to malinko jako uvolní a myslím si, že se budeme bavit uh, o jednotkách sta tisíc, které si jako mohou ty lidé půjčit navíc. A samozřejmě bude hodně záležet banka od banky, protože ne každá banka dodržuje striktně ty parametry, které ČNB stanovila. Jsou banky, které to prostě umí velmi uvolnit a jsou ochotné to riziko nést. Mm -hmm. Pojďme teď se podívat na uh, ceny nemovitostí, když jste zmiňoval. Uh, já bych porovnala, jestli to dokážeme a půjde, to věřím, že ano. Jak se pohybují třeba ceny bytu 3K nebo 3 plus 1 v Praze, v Brně a v Ústí? Jestli bychom mohli porovnat. Uh -huh. uh, odlišné regiony. Um, hlavní město. Dobře. V hlavním městě záleží. Dá se třeba i na internetu krásně jako dohledat, uh, jak stojí byty podle stanic metra. Velmi jako zajímavá informace. Co když jsem se tak jako díval, tak nejlevnější nemovitosti v Praze jsem viděl v podstatě stanice, stanice metra na Opatov, Chodov, myslím, že potom úplně na severu ve Prosek, tak se pohybujete někde mezi 85, 95 tisíc jako za metr. A následuje potom širší centrum, užší centrum, kde potom už ty ceny jako nemovitostí jsou klidně 140, 150, 160 tisíc za metr čtverečních. A potom máte ještě cenotvorbu, která je pro development, jako nové projekty a potom second handové bydlení, to znamená byty od rodného čísla. Ten rozdíl je opravdu velký, mm -hmm. ale standardní, když to vezmu 3 kk v novostavbě, dneska kupujete většině případů něco mezi 110 až 130 tisíc za metr. Když to vezmu v second handovém jako bydlení, tak jsem 95 plus, co tak jako nejčastěji za mnou asi jako chodí. A 3 káčko tedy vlastně dneska kupujete 8 až 9 milionů korun v Praze, jako novější nebo nový. V Brně myslím, že měli docela loni těžký rok, že tam ten prodej těch nemovitostí jako byl opravdu hodně hodně nízký. Neznám přesně tu situaci, jestli tam ty projekty jsou připravené nebo se jako dodělávají, ale ta cenotvorba je někde v rozmezí a 80 až 140 za metr opět, okraj, střed. Ale vím, že se jim tam prodávalo, aspoň podle data, co jsem jako četl, snad jako nejmí nemovitostí jako ve většině jako krajů a ústí tam ta cenovka je hodně jako nízká oproti těle těm dvou městům, ale je dobrý si říct, že jsou to se města, které úplně třeba nenabízí tolik bytů v osobním vlastnictví, ale jdou tam spíš družstevní jako nemovitosti. Ale jste tam, tě, teďka mi to říkala kolegyně, jestli tam prostě většinou případů kufinancují ty byty kolem dvou a půl až třeba půl milionu korun, takže vlastně jako méně než polovina. Mm -hmm. e, ceny po ceny pozemků umíme a asi vám nedokážu říct, kolik stojí pozemky v Praze, v Brně a v Ústí, ale je dobrý si u pozemků říct, že je to za posledních minimálně 15 let jako držitel hodnoty. Že tam, kde nemovitosti klesaly, tak pozemky drží hodnotu. Takže třeba z investičního hlediska, pokud mám jako kapitál, tak je to jako hodně zajímavá jako položka. Ale vím, že třeba okolí Prahy dneska, teď vezmu třeba hranice Praha, mm, takový ten jako fakt jako úzké, úzké jako nebo ta nejbližší část k Praze střel českého kraje, tak vůbec není problém koupit jako 7-8 tisíc korun za metr čtvereční a ještě nejsem ani vůbec v Praze. Mm -hmm. Samozřejmě čím dál jsem, tak potom kupujete pozemky 4,5-5. No a pak úplně, když potom se blížím směr třeba jako lokalita no, Příbramsko, což už jako skoro duk k jižních jeho čechům, tak jste dva, 2,5-3 ty pozemky jako vylítly taky hodně a úplně jako nepadly. A myslíte, že jejich cena poroste, nebo Myslím bude si, ano. Berte to tak, že prostě pozemku jako nevyrobíte úplně víc. No. Ta bude omezená, a asi nám jako omezená jako zůstane. Takže když jsem se snad na 20 letou periodu, tak v dobách propadu ty pozemky držely hodnotu, no a pak se roste jako dál a zase jako Jaké typy pozemků? Kde konkrétně? Stala se mi z toho povodňová zóna. Postavili mi vedle továrnu, prostě je to taky úplně to specifické aktivum. Takže nedá se globálně říct, že každý pozemek je super jako na, na nákup, ale dlouhodobě ty pozemky drží hodnotu a rostou. Mají kupující teď nějaký prostor o vyjednávání o ceně? Co se týče jak nemovitosti a pozemku? Mají, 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 mají. Jde o to, jakým způsobem dneska realitní makléři a klienti si stanoví svoji uh, nabídkovou cenu. Šikovný realitní makléř vám řekne, hele, reálná nabídková cena je zhruba taková to a podloží to třeba daty, že ukáže, na katastru nemovitosti se prodaly podobné nemovitosti za tuto cenu. Někteří vám vlastně ukážou, že na internetu se nabízí nemovitosti za této ceně, to znamená, nabídneme to za podobný, přece jenom ta moje nemovitost je hezčí než ta sousedova, že jo? tak to jako vždycky obvykle bývá. No ale oni už potom ve většině případů se jako jaká ta realizační cena realitní makléř umí tu cenu stanovit docela jako rozumně a řekne, tohle si myslím, že může být prodejní cena a pojďme jako jí dát. Tam už moc prostoru třeba úplně na to vyjednávání není, tam se bavíte 50, 60, 100 tisíc a zase podle typu nemovitosti, když podáte nemovitost za 5 milionů nebo za 15, a ta sleva může být teoreticky jiná. Ale když někdo prostě jako vypálí cenu podle svého vlastního uvážení, by bys udělal k tomu nějakou fakt podrobnou sondáž, tak tam já jako vidím, že ten prostor na to, na to slevňování je. Pokud byste náhodou měla otázku, jako které typy nemovitostí, tak já to dneska hodně vidím na rodinných domech, mm. kde ty nemovitosti 15, 18, 20 milionů prostě okolí Prahy a málo kdo si uvědomuje, že s tou nemovitostí jsou spojené i ty náklady, energie, voda, to je jako v dnešní době je docela jako taky zásadní číslo. Takže tam se docela často jako vyjednává na ceně a ty prodejní doby i trvají. Takže na rodinných domech si dovedu představit, že jako umím vyjednat nějakou slevu. Na v Praze hrozně, hrozně individuální, ale jako kdo neskusí, nezíská, no. Poslední otázku si dovolím. Kdy vy očekáváte stabilizaci jak toho hypotečního, tak toho realitního trhu? Uh, možná mi malinko pomožte s pochopením toho, ty stabilizace, jak bych si měl jako vyjádřit vašimi slovy, tu stabilizaci? Kdy e, možná zi, e, přestane taková ta nejistota e, právě těch úrokových sazeb a těch cen nemovitostí, kdy prostě e, už nebudeme očekávat zdražení nemovitostí nebo naopak těch pozemků, mm -hmm. a kdy, mm -hmm. kdy to, to zůstane takový jakoby řád a klid? Mm. <laughs> Trošku s nacázkou si myslím, že nikdy. <laughs> jo, ono ono tam úplně jako nejde, protože když to vezmete jako nákupčí, kde chcete bydlet, tak budete řešit nějaký okruh nemovitostí, který chcete prostě jako koupit. Když to vezmete ale z druhé strany jako investor, tak zase jako budete ti úplně, úplně právě protipol toho, co tu nemovitost prostě jako kupuje, protože naopak chcete, aby ta nemovitost rostla. Takže je to o nějakém rozumném časování, je to o nějaké době a o nějaké příležitosti. Um, Abych si řekl, hele, bude klid, pohoda, všechno bude zalité sluncem. Já bych si to samozřejmě hrozně přál, ale vůbec jako nevěřím tomu, že za takového se takový jako přijde, protože vždycky přijde něco, co vám trošičku, jako, jak se říká, jako rozhodí uh, tu, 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 pantofel. Jo. Jako kamarád říká, hele, řekni pánu bohu, jaký máš plány, a ja, on se ti vysměje do ksichtu. To prostě jako je situace, která se jako může měnit. Takže myslím, že abych jako, aby se co nejvíc asi přiblížil k tomu, 20 konec 25, pokud se někde něco zásadně nezmění, už začne být takový jako normálnější období. A v momentě, kdy se dostaneme s hypotékama pod 4%, tak tam já bych to viděl, že už ten trh bude tak nějak jako vyklidněný na poli financování. No a budeme pozorovat zdražování co nemovitostí. Já vám děkuji za váš čas pro Epicentrum. Díky moc. Taky děkuji za pozvání. Shranou. To je z dnešního dílu vše. Tento stejně jako všechny ostatní můžete vidět na Blesk.cz. Díky, že jste s námi.